Tak tohle je moje nová kočka v Lurdech. Je nádherná. Přátelé, kočky mají neskutečně pozitivní oči a jsou schopní se s váma povídat. To znamená, kočky ovládají úplně bez problému telepaty. Jsou to neskutečně chytrý zvířata. Týhle kočce několik měsíců, narodila se v červenci, a je moc hravá. Je to ještě kuťátko. Tak, ahoj.